dva chlapy. Jsem to málem projel taky. Ale tady se opravuje silnice, ty policajty. Radijní žurnál je 19. A jejda. Co tam? No, takže nic. Dobrý. Bydlíte v Janově? Nebydlím. Nebydlíte, tak to jsem chtěla točit v Janově uzavřené. Jo. Vole, ten zrovna to tím mám vybůral. Já nevím. No, seděl. Ježíši, to jsou kreténi. Určitě měli bílé oblečení. Takže ale ty tu stojíš jak jako naprostý. Dobrý, polkla jsem to. Teda. Víš, že bych ty policajti na tebe nejradši zavolal? Ale byl v tom baráku. Tu poznámku, co jsem chtěla říct. Tu poznámku jsem po... Ty vole. Svině. Co je?